dneska je to hodně na morál, že mám volný den, co se týká teda jako sportu, nebo sportu, kola. Nejdu na kolo, že fakt tam musím dát aspoň jeden den, jeden, dva dny. Že v sobotu jsem zapomněl říct, chceme jet Sudety, jsou závody, já jsem na to úplně zapomněl. A tam chci jet, tam má být krásně, tak snad to klapne. Tady je to taky luxus, prostě nikdy ani mráčku, prostě paráda. Takže ještě v rámci tréninku po včerejší regenere, která fakt zafungovala skvěle, jsem večer nemohl ani chodit. Jo, jen tak dívejte, jak to tady vypadá, tyjo, dneska úplně. A Azuro! Azuro na horách, tyjo, to je takový cukání jedna pradět nebo někam, ty brďo. No uvidím ještě, no, já to asi nevydržím. Ale mám hodně práce, já musím makat a... Nicméně, co chci říct, že jdu v rámci tréninku ještě do fitka, jdu zvedat železa. Jo, já takhle jako se snažím jít vždycky dvakrát v sezóně, nebo mimo sezónu, v zimě chodíme i třikrát týdně. Protože ono pak fakt to je znát na tom bajku, jako jo, že... Stabilita, já mám takový, já nedělám žádný objemy, to je jasný, kdo by to vozil, to nechcem. To ne. Ale taková udržovačka silová, no, trošičku, jako jo. A na stabilitu a záda a takový zpevňování, no. Tak to jenom tak. Třeba když to půjde, tak tam z toho něco dáme, nějaký videjko. Tak borci, čágo, zatím. Nějak si dávám volný den od kola, jo? Prostě dám fitko nebo něco. Samozřejmě na to člověk musí mít čas, to je jasný, jo? Ale musím zavřít okno, ať je něco slyšet vůbec. Ale prostě já jsem takovej, no? Já neumím nějak odpočívat, jako že bych se válel na gauču, když někdy je to taky potřeba. Ale mám fakt velký cukání. Že dívejte na to, jo. To je prostě mega luxus, co dneska to počasí předvádí. Prostě bez větru, jenom vánek. Teplota 22, 24 místama, jak jde. No prostě nádhera. Na kolo úplně, wow. Jenomže jak říkám, no v sobotu ty Sudety, já to nechci přepalovat, ale já si tam něco pustím, no. Mám takový, fakt mě to se mnou škube. Tak nic, borci, tak jako já jsem chtěl jenom tak nějak nastínit taky, co člověk dělá, když nejezdí na kole, jako si myslím, nemyslím, co člověk dělá, jakože obecně, jakože samozřejmě musím pracovat, musím se ničím živit, ale myslím, co se týká nějaké sportovní činnosti. Pro mě je to cvičení strašně důležitý. A myslím si, že nejenom pro mě, jo? Že kdo to zkusí a začne, tak už těžko přestane, protože fakt se cítíš jinak. Jo? A na tom kole to poznáš. Fakt to poznáš, co se týká zad, nohou,
na bajku, zpevněný ruce, jo, prostě tady ty ramena, to, když jedeš někde nějaký těžší sjezdy, šutry, prostě to, já vím, jak kluci tam kňučí, že bolí ruce, že to nemůže udržet a jsi úplně v pohodě, jako. To, ale nedělám fakt žádný těžký váhy, žádný objemy, prostě nic, jo, prostě fakt se tak jako protáhnout, udržovat se, no. Tak pokud jsem vás zatížil nebo nějak tady tímhletím nějakým takovým to, já vím, že to je trošku o něčem, ale tak aspoň trošku něco, no, se snažím. Tak mějte se hezky a zase na kole, jo? Čaute.